tak já si osobně myslím, že utkání skončilo remízou spravedlivě, protože my jsme byli lepší v první půli, soupeř byl lepší v druhé půli. Můžeme říct, že na začátek sezóny to nebylo špatné utkání, ovšem musí si to chvilku sednout. No tak viděli jsme utkání dvou rozdílných poločasů. Myslím si, že v prvním poločase jsme nepředváděli ty výkony, od kterých jsem očekával. Byli jsme nedůrazní, chybovali jsme nepřesný. V podstatě, když jsme si vypracovali jednu šanci, kterou jsme neproměnili, tak Uhelky tu jednu proměnili. Tím pádem jsme šli s tím handicapem do druhého poločasu, ten jsme chtěli změnit. Chtěli jsme bodovat, to se nám nakonec povedlo. Myslím si, že v druhém poločase už jsme byli lepší, podařilo se nám brzy vyrovnat a jinak si myslím, že ta remíza je asi spravedlivá na ten začátek sezóny. Tak co se týče prvního poločasu, si myslím, že jsme předváděli lepší fotbal a nějaké šance jsme si vytvořili. Dali jsme góla vlastně z penalty, stav byl 1-0 po poločase. Všetně jsme si říkali, že začneme hrát stejně, bohužel Čavka hrála druhý poločas lepší fotbal. Z toho pramenil ten gól na 1-1 a potom už nebyly ani šance, už se nehrál ani tak moc fotbal a myslím, že spravedlivá remíza 1-1. No, utkání, já si myslím, že ta remíza byla asi spravedlivá, protože v té první půlce jsme byli méně důrazní, takže tam nás ty Uhelky docela přehrávaly, nicméně i tak si myslím, že měli pouze jedinou šanci, kterou jsme jim nabídli my svojí nedůsledností. 1-0 penalta. V druhém poločase jsme zvýšili pohyb, myslím si, že ta naše záloha je začínala trošku přehrávat. Vyusilo to teda v tom vyrovnávací gól a pak si myslím, že se to utkání víceméně dohrálo. Soupeř k konci zatlačil, měl tam pár nepříjemných standardních situací, nicméně my jsme podnikali rychlý protiútoky, taky tyč tam byla, nějak pár závarů, pak sporný moment ohledně penalty, ale myslím si, že to je zasloužená remíza na začátek sezóny, to asi není špatný. Ne? Tak ty penalty určitě, já si myslím, že Zidar se to tam dobře zpracoval, posunul si míč, já jsem chtěl vyrazit už trošku dřív, potom, když už šel do té kličky, tak já si myslím, že padal o trošku dřív, hledký kontakt tam byl, ale myslím si, že to na penaltu nebylo, ale rozhodčí to odpískal a určitě potom penalta dobře kopnutá, šáhl jsem si konečkovám prostu, vystihl jsem stranu a 1-0 bohužel. No. Ale mířil jsem to k tyči a myslím si, že neměl nárok. Tyhle ty řeči hráčů jsou spíš proti brankařovi a já si myslím, že každá penalta se dá chytit, ale dá se taky blbě kopnout. Takže pokud ten hráč kopne dobře, jak brankař nemá šanci, ale je to škoda, říkám, za každou penaltu je šance. S remizou nejsme spokojení, protože nejsme v situaci, kdy bychom mohli rozdávat body, no. Hlavně doma. No tak my jsme chtěli hlavně neprohrát, jo. Je to bod zvenku. Když jsem očekával lepší výkon z naší strany, ale s bodem musím být, vzhledem k průběhu zápasu, tak s bodem musím být spokojený.